Jeruzalém, místo setkávání i střetů tří světových monoteistických náboženství, se v předchozích dnech dostal do hlavních titulků médií. Když ho americký prezident Donald Trump uznal za hlavní město Izraele, vyvolalo to bouři nevole, dokonce i mezi americkými spojenci. Kritici mluví o největším obratu v americké politice vůči Blízkému východu za mnoho desetiletí. Palestinci vyzývají k intifádě. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu to považuje za cestu k usmíření. Podle premiéra Netanyahu a musí být cesta k míru založená na pravdě, na pravdivém výkladu minulosti a přítomnosti. Netanyahu dnes před setkáním s ministry zahraničí Zemí Evropské unie vyjádřil naději, že většina Zemí Evropské unie Jeruzalém uzná za hlavní město Izraele. Pro a proti Tomáše Pavlíčka já vítám ve studiu palestince žijícího v Česku, Raeda Šajcha. Dobrý den. No, dobrý den. A také Michala Žantovského, bývalého velvyslance v Izraeli ve Spojených státech, momentálně ředitel knihovny Václava Havla. Zdravím vás. Já vás zdravím. Dobrý den, i posluchače tajíž. Pánové, odpověste, prosím, v jedné minutě, jak hodnotíte rozhodnutí prezidenta Trumpa uznat Jeruzalém za hlavní město Izraele a přesunout tam výhledově velvyslanectví Spojených států z Tel Avivu. Rajda Šajch. Tak jak experty nebudu vycházet jinak, než říkali experty a skoro celý svět, že to je nezbytečný krok a vyvolává nepotřebné konflikty a nepokoje v tak v, už rozvrácaném regionu. Myslím, že Evropská unie a Rada bezpečnosti, OSN, všichni v tom shodli, že to je, bylo fakt nezbytečné a a jenom přidává ohně, olej do ohně. Co si o postupu amerického prezidenta myslí Michal Žantovský a také se prosím držte minutového limitu? Tak ten obrat v americké politice není tak radikální, není tak zásadní. Americký kongres přijal usnesení v témže smyslu už v roce 1995. Otázka je, jaký Jeruzalém se tím myslí na mysli, se tím má na mysli, jestli to je Jeruzalém celý Jeruzalém v hranicích z roku 1967. To nebylo řečeno. To nebylo, nebylo řečeno, značno. ale ono těch Jeruzalémů je daleko víc, je takzvané svaté město Jeruzalém, je staré město Jeruzalém. Mhm. Těch, aby skutečně to mělo pevný smysl, tak je, je třeba, aby se vědělo, jaký Jeruzalém máme na mysli. Takže, ale podle vás to není zbytečný krok, který vyvolává nepotřebné konflikty, jak říká tady pan Šajch? Je samozřejmě otázka, co tím prezident Trump sleduje, jestli pouze splnění svého předvolebního slibu, nebo jestli je to začátek nějaké diplomatické ofenzívy, která má pohnout těmi. Dlouho stagnujícími jednáními o konfliktu na Blízkém východě. Pokud je toto druhé, tak je to poněkud nezvyklý začátek takové ofenzívy, je trošku proti. Proti diplomatickým tradicím a standardům skutečně vyvolává určitý neklid, vyvolává protesty v arabských zemích i v Jeruzalémě samotném. Ano. Takže jako je to, já bych ten krok označil při nejmenším za riskantní bylo řečeno, americký kongres o přesunu velvyslanectví rozhodl už v roce 1995. Donald Trump ho slíbil naplnit v kampani. Takže za takové překvapení to není. Co říkáte, pane Šejchu? No to překvapení není, to, protože každý po roku to hrozilo, že o tom přesunití toho velvyslanectví. Ale o to nejde. Jde o to oznání Jeruzalém a tady pan bývalý velvyslanec říkal, že jaký Jeruzalém a tam myslím, že celý svět chápe to, jaký Jeruzalém, když to prohlásil americký prezident, že to je Jeruzalém, který, to je Jeruzalém izraelské verze, když to takhle nazvu, Takže je to riskantní a ten konflikt není, nebo nesouhlas není jenom v těch arabských nebo v palestinských území. Když koukáme po celém světě, toto je ten ten nesouhlas. A jestli to byl, ať je to splněný slibu uh, BFT, uh, kampany, v té předvolební kampani nebo nová strategii, kterou, kterou nikdo kromě pana Trumpa nezná na tomto světě, tak uh, já si myslím, že pan Trump dokázal toho, že i domácí na domácí scéně toho moc neomí a zatím se mu moc nedaří a nic splnit z těch slibů. Takže Tohle je jednodušší pro něj, protože to na domácí scéně je jako, myslím, že bude mít jednodušší. Jo, demokraty dlouhodobě vím, jaký postoj mají, ale, ale i tak mezi demokraty tam se najde do podporu pro takový uh, prohlášený a oznáný Jeruzalém. Pane Žantovský, opravdu to není tak radikální obrat v americké politice, když dřívejší prezidenti sice také slibovali přesun ambasády, ale Vždycky ho odložili. A navíc třeba 9 z 11 bývalých amerických velvyslanců v Izraeli s tím Trumpovým uznáním Jeruzaléma a hlavní město Izraele nesouhlasí. Někdo říká, že to je dokonce největší obrat za posledních 50 let. Takže změna to je určitě. Závisí na tom, jak na to hledíte. Z principiálního hlediska to změna není. To skutečně je naplnění té rezoluce Kongresu Spojených států. Z praktického hlediska to samozřejmě změna radikální je, a ty důvody, proč všichni američtí prezidenti do posud ten krok každého půl roku odkládali, byly především důvody praktické, bezpečnostní, snaha nenarušit. Jednání o mírové dohodě, nezradikalizovat tu situaci, a to se samozřejmě tímto krokem mění. A jsou tady ještě další praktické důvody. Americké velvyslanectví v Tel Avivu je obrovská pevnost, betonová, bezpečnostně chráněná se stovkami zaměstnanců. Americký konzulát v Jeruzalémě, kam by se údajně to velvyslanectví mělo. Přestěhovat je poměrně malý objekt na jedné z hlavních tří dvě ruzálémně bezpečnostně špatně, chránitelný, takže. Těch důvodů praktických bylo samozřejmě hmm. více. Jak vy vlastně chápete ten krok z hlediska palestinců, pane Šajchu? Není to v podstatě konstatování reálného stavu? Jeruzalém v podstatě je hlavním městem Izraele, sídlí tam izraelský parlament, nejvyšší soud a premiér. Má smysl se tvářit, že tomu tak není, popírat realitu? No samozřejmě, jako z našeho, pohledu, že to tam reálný, to víme všichni, že tam kneset, izraelský parlament tam sídlí, všechny. Ty, ty izraelské instituce a státní tam sídlí. To samozřejmě, to tam vidíme, nejsme slepí, ale s tím nesouhlasíme A toho to jde, že my tam na, máme nárok na, na ten Jeruzalém. Při nejmenším ten východní Jeruzalém. My, já jako palestinec, do Jeruzaléma nesmím. A jak je to možný? Tohle len to takový rozhodnutí, ono to zpátky nejde o to přestěhování toho vyslanství amerického. To je jak nějaký izraelský funkcionál, myslím, že to minister byl nějaký, říká, že to je otázka 15 minut, to není nic. Jo, jo, jo Izrael, myslím, z, jak to jste tady, Ano, přesně tak, jako symbolický jednak a jednak i, i praktický to nej, je to možný, protože jo, do toho detailu nechci jít jako moc, ale tam Izrael ví všichni, že to je nejvíce lpí na bezpečnost, takže myslím, že i víc než američané, takže aby zabezpečili tam a zajistili místo bezpečné, střežené, to není vůbec žádný problém. Ale říkám, jádro věci je, my Palestinci to víme, že stát Izrael existuje, mají tam všichni s, uh, instituce v tom Jeruzalémě, ale s tím nesouhlasíme. My chceme, Palestinci, to, to, co chtějí, aby měli východní Jeruzalém, aby to už k tomu došlo. Ne, že chceme aby to k tomu došlo. A jestli pan Trump nebo kdokoliv jiný chce to řešit, a chce k tomu hodla něco dělat, jako prakticky nezemí. Ne, aby, jo, víme, že to je realita, že někdo tam to obsadil, to, je, to znamená, že okupace, která trvá pro někoho už e, 50 let, pro někoho 70 let z té palestinské, arabské muslimské strany, jo, tak e, také je to realita. Takže ať vzdáme, sedneme se doma palestinci a už je to realita, nedá se to změnit a... My už jsme si tady řekli, že Donald Trump neupřesnil, že přeloží zastupitelský úřad do západní části města ovládané židy. On zkrátka považuje za izraelské hlavní město zřejmě, jak to vypadá z toho prohlášení, i východní část, kde mělo být hlavní město palestinců. Čili um, není právě tenhle symbolický krok takové uh, pohřbení naději na dvoustátní řešení, protože kde by jinde měli palestinci svoje hlavní město, pane Žantovský? Tak o tu přesnou právě specifikaci tohoto kroku tady jde nejvíce. Ano, Trump řekl, že uznává Jeruzalém za hlavní město. Izraele současně ale také prohlásil, že o tom, jestli budou bude kde bude hlavní město palestinského státu a tak dále, že doufá, že se obě strany jaksi dohodnou v jednání. V minulosti se v těch jednáních vyskytovali nejrůznější návrhy, například umístit to hlavní město do vlastně předměstí Jeruzaléma, palestinské Abu Diz, tuším se jmenovalo, což ze začátku palestinci trochu přijímali, pak řekli, že to není úplně součást Jeruzaléma. Čili o tomhle, o tomhle jak si nás měl pan Trump, jak si informovat trošku přesněji. Na druhé straně české je ministerstvo zahraničí, které vyjadřuje, stanovuje českou zahraniční politiku, se v tomhle tom vyjádřilo poměrně vyváženě. Řeklo, že my uznáváme prakticky Jeruzalém za hlavní město Izraele v hranicích z roku 1967, to znamená předtím, než Izrael obsadil východní část Jeruzaléma. A to je... není úplně totožné stanovisko se stanoviskem Evropské unie, kde paní Mogherini zastává to, čemu se říká diplomatická fikce, totiž, že ten status Jeruzaléma je nejasný a je třeba ho. Určit nějakým jednáním. Ale... K tomu českému stanovisku já bych se ještě dostal o chvilku později, ale ještě bych se vrátil k panu Šajchovi. Jestli si myslí, že to uznání Jeruzaléma ze strany američanů je překážkou toho, aby se třeba východní část stala hlavním městem samostatného palestinského státu. Jestli podle vás opravdu ten americký krok znamená konec naději na dvoustátní řešení izraelsko-palestinského konfliktu? Samozřejmě, při nejmenším jedna strana, to je palestinská strana. Ale tímto prohlášeným, tímto oznáným a už Američané nejsou to nebo důvěruhodným zprostředkovatelem těch pírových jednání. Takže jak k tomu může dojít k nějakému vůbec jednání mezi dvěma stranami. Takže to je konec nadí všech těch jednáných. A my všichni Amerika určuje jo, hlavní hráč na, na tomto světě v politice, vojensky, všechno. Takže když Amerika to k tomu odhodlala, takže budou následovat další a další státy. Jo? Takže už a palestinci nemají jak to vymáhat, aby někdo uznal jejich východní Jeruzalém, jako hlavní město palestinci. A nejenom oznání, ale k tomu faktickému jakoby zrealizování, že palestinci, jak říkám, opakuju znovu, palestinci nesmějí z toho západního břehu. I ani teďkom už samotní obyvatele Jeruzaléma mají hodně velké omezení, aby přistupovali k těm posvátným místům a normálně pohyb to v té Jeruzalémě. Normálně nedostávají povolení k tomu obnovení rekonstrukce svých baráků, bytů, počet pa palestinců v té arabské části, v tom východním rozumě hodně, hodně za posledních 30 let, jako by pruce klesl. Takže to není náhoda, to je politika. A kto, ten krok, který to oznání, tedy oznání od pana Trumpa, který je v souladu a jinak by k tomu pan ten jeho vůbec jako nesouhlasil na, ne, nebyl spokojen I, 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 normální izraelský ministři normálně prohlásili k tomu taky, že pro něj Jeruzalem a to je jednotný Jeruzalém. Izrael si v tom nedají rozdíl, že to je východní, západní. Většina, když to takhle ne všichni, většina prostě většina Izraelců, politici i myslím, že občané, pro něj Jeruzalém je jeden jediný a to je celý Jeruzalém. Nestává se teď vlastně Jeruzalém tím skutečně židovským městem, ať už de jure uznáním Spojených států, tak i de facto tím, že třeba, já nevím, jsou třeba místa východním Jeruzalémě, kam jsou vsunovány mezi ta arabská sídliště zase židovské osady a tak dále. Čili není to postupný, v postupných krocích, učiněno to, že prostě ten východní Jeruzalém nebude budoucím hlavním městem palestinců, pane Žantovský? Tak o tom, že z izraelského hlediska ten pohled je zhruba, jak jste ho popsal, o tom samozřejmě není pochyb, stejně jako není pochyb o tom, že převážná většina zemí toto hledisko tímto způsobem neakceptuje. Je, já myslím, spravedlivé v případě, že dojde k tomu, k té dohodě o dvoustátním řešení, aby palestinci měli možnost si zřídit svoje hlavní město ve východním Jeruzalémě, že je tam 300 tisíc palestinců zhruba. To je, to je všecko v pořádku. Problém je v tom, že... Ta jednání od těch takzvaných dohod z Oslo někdy v roce 1995 trvají již více než 20 let od neúspěšné dohody v Camp Davidu. Uplynulo 17 let a přes všechny snahy Spojených států mezinárodního společenství se nic nepohnulo. Možná má prezident Trump dojem, že když se to nedaří tímto způsobem, takže to zkusí jinak. Já Je mm -hmm. opakuju, že to považuji za riskantní krok, ale, ale někdy i riskantní kroky v diplomaci fungují. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. A našimi hosty jsou Michal Žantovský a Raj Čajch. Já navážu na to, co bylo řečeno předtím tím předělem. To znamená, Donald Trump konstatoval, že i předchozí roky, kdy odkládali to uznání Jeruzaléma, tak vlastně nepřinesli průlom v mírových dohodách mezi Izraelci a Palestinci. Takže to chtěl zkusit jinak. Co vy na to, pane Šajchu? Když to chtěl to spravit, nešlo to spravit, nebo chtěli předchůdci to spravit, to kolo a to nešlo jim, tak rozbijme to kolo, nebo jako, takhle to chápu. Uh -huh. jo? takže není tak geniální člověk. že je rozbití kole, že to nemůže být předstupen nějakých mírových jednání. No, to je to rozbitý, dá se to spravit, jo? Jako musí se shodnout na nějakém postupu, jak se, jak se to dělá. Jo? Na tom jezdí dva No, ale jeden nechce, druhý jezdil, každý jo, říká, no, ale ten nějaký ten kompromis, který je skoro, když koukneme na to celosvětově, <hým> naprostá většina lidí říká, ano, dva státy, i naprostá většina palestinců. Nikdo se neptá, jaké je, nebo nekouká, jak na to je izraelská společnost stavěna, jak k tomu kouká, jak na to hledí. Chtějí dva státy, nebo nechtějí? Jo, vždycky se kouká na palestinci, Hamas nesouhlasí. Jo, a to je kámen, úr, kámen úrazu. Hamas není novinkou na, na, na to. Jo, jsou větší hráči, jo, když se tam bude ta vůle. Jo, a po, po, po těch jednaných, ano, stroskutali už více než 25 let, nehnuli nikam, ale když koukáme fakticky na, zemi, na, na území tam, na palestinské, stenčilo to, je to čím dál tím menší území, jo, tím těžší pro, pro palestince, aby měli svůj stát, budoucí stát. My mluvíme vždycky v budoucím čase, aby měli palestinci, jo, stát Izrael už existuje, de facto Jeruzalém existuje jako jejich hlavní město z jejího hlediska. A tady je to nebezpečí, když američany říkají, no to ano, jak to... Reálně, tak proč to neoznat? Já nesouhlasím potom ještě s českým prohlášením, že no oznáme to východní No Tady už jako odsouhlasujeme pro Izraelce, pro Izrael, ano, no, je to hmm. faktické, můžete dělat takové faktické kroky a potom bude hold v jednáních, a tady pozor, jednání z našeho pohledu to blokují Izraelci do roku 1998. pěti letech z, z těch dohod z Osla měl vzniknout už Palestinský stát. Tak jenom, abych to vzal po bodu, tak bylo tady řečeno, že třeba Spojené státy teď, když se postavili víceméně na jednu stranu, nemůžou být arbitrem toho mírového procesu. Čili vy si myslíte, pane Žantovský, že opravdu tohle může být pozitivní impuls, když se postavím na jednu stranu, takže potom, že třeba Izraelci donutí k nějakým Spojené státy donutí k nějakým ústupkům Izrael? Je to možné? To já, to já nevím, ale můj problém je v tom, že ta jednání sleduju už 25 let a takže už jsem k různým prohlášením poměrně skeptický. K Spojené státy byly zejména z palestinské strany, ale někdy i z izraelské strany Byly opakovaně obviňovány, že zaujímají jednostranný postoj, že fandí jenom téhle mm -hmm. nebo oné straně. Nakonec se to vždycky k tomu jednacímu stolu nějak vrátilo. Já doufám samozřejmě, že tomu tak bude e, i tentokrát, ale připouštím, že to jak si ty rozhovory neusnadňuje, jo? Že, že to je problém, s kterým se e, palestinci budou těžko jak si vyrovnávat a a bude to určitou překážkou v těch jednáních. Ale Spojené státy jsou zase z praktického hlediska příliš důležitou mocností, než aby je kdokoliv na Blízkém a Středním východě mohl v jakýchkoliv jednáních o jakékoliv dohodě ignorovat. Pane Šajko, vy si nemyslíte, že by to opravdu mohl být impuls, tak dali jsme vám Jeruzalém jako hlavní město Izraele, takže můžete zmrazit osady na těch obsazených územích? Když by to takhle bylo, hned druhý den Izrael, hned druhý izraelský kabinet odsouhlasil vybudování další 14, tis, 14 000 bytových jednotek v osadách, nelegálních osadách. Jo? Tad je to Jeruzalém, oznáváme Jeruzalém, zítra to bude, oznáváme všechny osady, které jsou na palestinských územích. Jo. Takže a tady to nebezpečí, jo, že dneska, když Američané říkají, oznáváme Izrael, a jasný, který Izrael jde, a zítra tu budou ty osady, jsou, no fakticky tam nemůžeme vystěhovat už skoro 700 tisíc osadníků na tom západním břehu. Jo, za posledních 25 20 let toho mírového jednání vybudujou další a další, zvětšují, už nejsou to osady, jo, pro českýho posluchače těžko to představitelný, a když říkáme osada, to no, není to osada, že někdo tam přijde... Jsou to zedla, města, Jsou to města. města u Jeruzaléma už obklupují celý Jeruzalem. Celý Jeruzalém neví, jenom... Z, Západní. Takže celý Jeruzalém je oklopený těmi osadami. Takže to je už realita. Už víc než 25-30 let takové osady existují. A co s nimi? Je, ještě bych se zeptal na závěr na ten český postoj. Vy jste ho označil, pan Žantovský, jako vyvážený, pan Šajich vůči němu měl výhrady. Tak kde vlastně Česká republika stojí? Stojí úplně po boku Evropské unie a jejího postoje? A nebo se trochu vyčlenuje, protože v zahraničním tisku byla Česká republika jmenována mezi těmi, kteří souhlasí s názorem Donáda Trumpa a přejí si přesunout ambasádu z Tel Avivu do Jeruzaléma? V tom prohlášení se Česká republika hlásí ke společnému postoji zemí Evropské unie. To znamená, že ten konečný statut na bázi dvou států musí být dosažen vzájemným jednáním. Současně ale říká, že z prakticky uznává Jeruzalém v hranicích z roku 1968 jako hlavního města, jako hlavní město Izraele. Což není postoj Evropské unie, paní Mogherini říká, že to je otázkou jaksi budoucích jednání. A to je právě ten problém, ten rozchod tady s realitou. Již 70 let všichni státníci evropští, všichni evropští velvyslanci Předávají své pověřovací listiny prezidentovi Izraele v Jeruzalémě, navštěvují izraelský knesud v Jeruzalémě, jednají s izraelskými premiéry v Jeruzalémě, nikdo o tom ani na okamžik nepochybuje. A v podstatě to tak bylo akceptováno až do války v roce 1967, šesti den, a teprve potom, jak si vznikla otázka, jaký Jeruzalém jako hlavní město Izraele uznáváme, ale tak. že ten západní Jeruzalém hlavním městem Izraele je, o to myslím, těžko může někdo pochybovat. Nemyslíte si, že ten český pohled je realistický, pane Šajcho, že říká, že uznává tedy to, co je status quo, ale jak si Jeruzalém za hlavní město Izraele v těch hranicích demarkační linie z roku 1967, že jsme někde mezi Spojenými státy a Evropskou unii. No tak ono to chytře napsané, to prohlášení moc chytři na a <laughs> proto Zraje to hned to vzali zase jakože to už další země. A já pro mě je teď nejfěrovější hráč na tomto kole je Evropská unie jako celek. Evropa jako celek má blížší vztah k tomu konfliktu, k tomu regionu, tomu celému jádru toho problému než Američané. Američany pro nás, pro mě osobně vždycky byli jednostranní na, na straně Izraelců. A to, to bylo... Jo, a česká rád, republika? Česká tady? republika, bohužel, bohužel, teď, v současné době, to všichni vidíme, ta, ta tahanice mezi Hradem a ministerstvem zahraničí a pan prezident kam směřuje a samozřejmě má své zastánce. Ta česká politika, myslím, že je spíš pro Izraelská a proto říkám to při nejmenším. Nechtěli mít, jít do konfliktu s Evropskou unii, proto bylo takový to ale, na konci toho prohlášení. Hmm. Tak takový byl pořad pro a proti a děkuji za účast v debatě Michalu Žantovskému a Rajdu Šajchkovi. Díky a naslyšenou. Děkuji na Děkujeme. Tomáš Pavliček přeje hezký den.